Ahoj děti, podíváme se na stranu 28. Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky. Tady čtu kolmice, tak to chce hnedka video. Teresko, vysvětluj. Kolmice je přímka, která protíná jinou přímku a svírá s ní pravý úhel. To mi Tereska asi vysvětlí na nějakém rýsování. Vidím přímku A, vidím přímku B, které se protínají tyhle dvě přímky a svírají s ní pravý úhel. Teďka mě ho ukázal. Označujeme ho tečkou. A co to sem přilétlo? Jo, já jsem to tady nedočet. Přímky, různoběžky, ano, toto jsou různoběžky, které svírají pravý úhel, ano, přímka A s přímkou B, zde, zde, i zde, i d Svírají pravý úhel, nazýváme přímky kolmé a značíme, přímka A je kolmá s přímkou B, značka kolmosti. Mhm, takže dvě přímky jsou kolmé, když svírají pravý úhel. Bez ba, to si budeme pamatovat, ono se nám to bude hodit.